Vážený pane ministre, dámy a pánové, dobrý den. Jsem velmi rád, že vám mohu dnes, můj drahý příteli Tomáši, poděkovat za pozvání k návštěvě vaší krásné země a za mimořádné přátelské a srdečné přijetí. Makedonský jazyk je isto jeden od slovenských jazycí. Makedonský jazyk je rovněž jeden ze slovenských jazyků. Já očividno nezborovám češky. Já normálně nemluvím česky. A se pak razbrám, co kaže. Ale rozuměl jsem, co bylo řečeno. Republika Severna Makedonija i Republika Češka se golemi prijatelji. Republika Severní Makedonie a Česká republika jsou tradičně velkými přáteli. Máme intenziven politický dialog. Máme intenzivní politický dialog. Máme jeden dobar trend i v delot na ekonomská saradovka i v mnoho drugých sektorské oblasti. Máme dobrý trend i v ekonomické spolupráci, i v různé spolupráci v různých sektorech. Минатата година во март отбележавме 25 години, четврт век от успоставувањето на дипломатските односи. V loňském roce v březnu jsme slavili 25. výročí společných diplomatických vztahů. Češka je náš голем поддржувач и во контекст на зачленувањето во НАТО. Česká republika nás velmi podporuje i v kontextu začlenění do NATO. И амбицијата конечно да почнеме пристапни преговори со Европската унија. A v naší ambici, abychom konečně začali přístupové rozhovory s Evropské unii. Мислам дека во Прага има големо разбирање. Myslím, že v Praze nás velmi chápou. За реформскиот прогрес што го направивме и за големиот политички влог во решавање на тешки прашања со нашите соседи. Chápou velký politický pokrok, který jsme udělali a to vše, co jsme uložili, abychom měli dobré vztahy s našimi sousedy. Би сакал исто да се заблагодарам на Чешката република за држање на ова прашање високо на агендата и во тековното чешко председателство со В4, со Вишеградската група. A chtěl bych rovněž poděkovat České republice za to, že je to v popředí jejího zájmu. Jsou tyto otázky a také i v kontextu jejího předsedání V4. И конечно, сакам да ја нагласам одличната полициска соработка, конзистентната поддршка од страна на чешките полициски службеници во процесот на успешен надзор и контрола на нашата јужна граница, која, иако не сме земја членка, на некој начин, поради географијата на соседна Грција, е и надворешна граница на Европската унија. A rovněž bych rád poděkoval za policijní spolupráci, hlavně na naší jižní hranici. My, ačkoliv nejsme členové Evropské unie, tak vzhledem k geografickému postavení Řecka, tak vlastně tvoříme jižní hranici Evropské unie. Добре.